Dobrý den, vážení přátelé. Jmenuji se Václav Kolář, jsem realitní makléř a dnes jsem si pro vás připravil ke koupi malý byt na Závodu míru v Pardubicích. Pojďme se ho společně prohlédnout. Byt se nachází ve 13. nadzemním podlaží panelového domu s dvěma výtahy a revitalizovanou střechou. Je orientovaný na západ a patří k němu komora, která je umístěna na patře, a sklep, který je v přízemí. Takže pokud vás videopoutávka zaujala, tak bych vás ještě rád pozval na můj web www.vaclavkolař.cz, kde se dozvíte více zajímavých informací a hlavně kde si můžete celý byt projít i prostřednictvím 3D virtuální prohlídky. Jinak se budu těšit na viděnou, mějte se krásně.